Taky? Tak to zase říkají to poslední, že jo? Zkusit pod prdel něco? Tam nedostaneš. Tam bude koukat, tady bude hladina vody. Jo, takhle, no, tak co ne. Tak to nevlezeš? To zaplavíme. A to bude, když otáháme to, ne? Normálně po zemi. Trošku jinak, jako je to podobný, ale je to trošku jinak, protože jinak vám sklouzne. Když to budete dělat to samý, tak vám vlastně vyklouzne, protože ty předky, ty nohy, ne, těma to nohama bylo, to... Že to bylo podhozený a překřížený a vlastně zpátky. Mezi nohama. Že to bylo, ne? Tak. Tahat nahoru. Tak. Vrchem mezi nohy. Takže já vám to jedno ukážu. Dáme si půlku, jo? Najdeme si půlku. Tak. Takže ty volný konce se nadspou. Mezi těma předníma nohama. Místo i s tím hlavou. Někdo přidrží tady ten konec jenom. Máme. Přidrží tenhle konec někdo. Tak. Haček. Tady je háček. Tady máš háček. Musím přiš ten tom. Tam má ten drak. Dobrý den, jasnole. 20. Musím drát, nebude lepší. Tady odsaď se tam dostane. Řekl ho, víš co, já půjdu, já si to prodloužím na kuse. Kasper, ruky na skoro. Hodně. Moc hluboko. A odhádni to až po ten kohoutek, jako kdyby, jo? Ten tak nějak to volně vysklát. Dobrý, to stejný uděláme z druhé strany. Jaký máš tím druhým? Toto skobu. Jsem si tím bokem, jak to drží, jak se to provadí. Tak, zkus mě to tam nadspat, ten druhej. I když se to, jako, to se dá třeba i vlastně rovnou, když se to tam nasouvá dolů, jako jo, dovnitř. Tak je potřeba celý ten postroj dát vlastně pod ty nohy přední. Takže udělá se tohle. A spustí se to dolů, ale musí, je důležitý, aby vlastně tady ten hlavní popruh byl vlastně jako pod těma nohama. Jo? Přijdeš to? Ještě to dotlačíme. A dotlačíme to dolů. Jo? Tím plochým háčkem. Aby se to zaklínilo pod ty, jako kdyby pod ty lopatky, nohy, jo? Tak, jak jsme se to nemohli moc dostat, jo? No. To je důležitá věc, jinak se nám to bude smekat, tak, jo? Tak stahuj, stahuj. Ještě ten druhý. Víš? Dotáhni ten do kříže. Zkus trošku líp ten druhý. Tady z té strany možná to bude líp. Od těch kopek. Tady zkus. Tady z těch předků, no. Je. Netahej. Tak. Jo. Tak, je tam. Je tam. Přitáhněte to mírně. Ne, ještě ne. Ne. Ještě ne? Naštovi to tam ještě, tak. A teďka v motoru to je dobré. Tak, teď tam, já už to nepovolu. Tak, jeřáb nahoru. Tak, jeden ukazuje oši jako nás, tak ať vidí jeřábník. Můžeš ty to v tohoto tu hlát, že jedna bude muset držet tu hlavu prostě na hodě.
domluvení tady, že mám teda do háku. Mám teda, žlutá bude na háku. Jo, nechle. To děláš úplně. Tak tohle jste životně neviděl. On? Ten už viděl věci. Žem? Tak, to já nejisto. Jde nahoru. Teďka tu hlavu drž, aby se tam nic svíčila. Jo, třeba tak, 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 nebo nemusí tím to třeba stačila koukačka, anebo normálně tu, ne, tu šipku přiděláš na tyčku. Ještě bychom mohli ty zadní nechat pevný, ať se nám tam neskládají, ani trošku budeš ještě. Jenom ty zadní zadělat těma tyčkama, jo? Ať nám nejde tak příliš nízko, aby si naučili ten studium. Jo. Tak to na čtyři uděláme to rovno. Protože pokud to nebude pod těma těma, jo, tak zakliněny, tak má tendenci z toho vypadnout. Jo, to je zažby. Oni tady mají vlastně, tady mají takhle kost, jo, ty koně, tady mají tady takhle hrana. To je lepší být tak na tíž, jo, ale ona to stáhne, je to samozřejmě, tak to se takhle nedělá. Já se vím, že to namrzlý, by to bylo kolik, jo, tak to tady vlastně by se muselo zvětšit tady toho oko, a to se to dostalo. My zajistíme ty nohy, ať se na nás nekrčí, aby byl trošku vejš, jo? Takže stačí 1,6 metrový popruh, jeden drátek, oboda s přeřízení máte hlavně z tohohle kusem. Tak to